Takže se podíváme, co tu máme v naší amatérské videorecenzi. Ty videorecenze mě začínají trošku bavit, protože patří mezi ty, kteří si věci rádi kupují po dlouhém přemýšlení a po shlednutí nějaké recenze. Ta v češtině chybí, takže jedna z prvních amatérských recenzí tohoto Tronsmartu T428. Což je čtyřjádrový mini počítač na Androidu, vevnitř nás čeká Jelly Bean a to, co uvádějí výrobci na svých stránkách, je, že tento mini počítač velikosti flešky je opravdu mezi cenou 2500 čtyřjádrovým procesorem taktovaným na 1,8 GHz, něco, co nám dá opravdu zajímavý zážitek z Androidu. Ve Full HD, když ho napojíme samozřejmě na televizi a tady na té krabičce, která vypadá, že bychom ji asi nechtěli dát dětem do ruky, protože ať chceme nebo nechceme, jednoznačně tento počítač určitě přišel z Asie, kde se s nějakými normami na barviva nezaobírají. Tady se můžeme společně podívat na čtyřjádrový procesor, který je od firmy Rockchip. Ta firma Rockchip tuto 3188 má jako jednu z posledních verzí výkonných čtyřjádrových procesorů a bude následovat už další řada 3.2. Jsme na ARM 7 architektuře Cortex A9, čtyřjádrový na 1.8 a tady vidíme vzdálenost transistorů od sebe na tom čipu. Když se podíváme dál, tak vidíme, že máme i čtyřjádrový grafický procesor, taktovaný tady na této frekvenci, Jelly Bean, o tom jsme se bavili. Zajímavá je velikost DDR3, 2 GB operační paměti na frekvenci na 3 GHz a tady se dostáváme k hodnotě, která je docela zajímavá. Bavíme se o částce nějakých 2400 a vidíme, že tady je 8 GB interní paměti a podpora až na 32. Co je jeden z takových nedostatků, který jsem zjistil, je to rozložení v této verzi, v této krabičce, která nedovedu si typovat, odkud samozřejmě přišla z zahraničí, ale tady máme 512. 512 to rozdělení je takové, že 512 jenom pro aplikace, pro instalaci to opravdu nestačí a to je i důvod, proč jsem šel hnedka do custom ROMu, do vyladěnější verze, která mi teďka nabízí 3 GB a zbytek další 3 GB, protože některé jsou vyhrazeny Jelly Beamu. Co se můžeme podívat dál, podpora Wi-Fi, ale není tady nikde čitelné, že tady máme taky Bluetooth verzi 4.0 a máme tady jedno velké USB, jedno malé USB, podporu SD karty, HDMI výstup, velký multilanguage a tady ty všechny další věci nebudu se zmiňovat, protože to je záležitost Jelly Beamu. To, co je opravdu hodně zajímavé, nejsou ani tak rozměry, jako to, co tady se píše u toho napáječe, ta nabíječka, nabíječka teda, ten zdroj na 5 V je schopen až dát až 2 ampéry, což je hodně zajímavý, protože tenhle ten mini počítač umí pracovat tím, že ho napájí 100 mA z USB portu televize, dataprojektoru nebo počítače. Takže půjdeme dovnitř, podíváme se, co se ukrývá v této krabici. Tohle to už nás nezajímá a můžeme se podívat na to, co tady máme. Máme tady kabel, samozřejmě už je to trošku předrozbalený, aby to bylo rychlejší. Tohle je prostě jeden z nejdůležitějších kabelů USB, micro USB, protože ten celou dobu bude napájet tenhle ten mini počítač. Takže opravdu hodně důležitý kabel. Pak tadyhle samozřejmě máme další, což je poznacený konektor, HDMI, je to taková redukce, tak aby když to budu dávat do televize, aby mi to netrčilo, aby se to mohlo ohýbat. Velký problém, který jsem tady objevil, to se mi moc nelíbí, že tadyhle je zlato, tady to zlato už končí, tady žádné zlato není a je to znát, je to doslova znát v tom HD rozlišení, kdy prostě jsou na obrazovce tečky, nehorázná nekvalita. To znamená, že tohle tomu, že bychom mohli teoreticky úplně vyhodit do koše, protože nám to nefunguje tak, jak by mělo. Už jsme se zmiňovali o tom napáječi, to, co přivádí elektrony směrem do počítače a vidíme tady
až 2000 mAh ve srovnání s tím, že to tento mikropočítač opravdu dokáže napájit i 100 mA z USB konektoru. To, co tady ještě je takový jednoduchý návod, je sice v angličtině, ale dá nám ty klíčové informace, které potřebujeme vidět, co dělat s mini počítačem, co nedělat, kde se co nachází, za chviličku si ukážeme a potom, jak vypadá úvodní obrazovka, výběr jednoho ze dvou launcherů. Zda to bude ten, který mi z televize udělá chytrou televizi, anebo zda se půjdu do launcheru, který je tabletový a budu využívat všechny funkce Androidu jako mini PC. Takže toto je ta ukázka toho zrovna toho launcheru, který mi z televize dělá chytrou televizi. A pak tady máme nastavení Wi-Fi, Bluetooth, přestupových bodů. Dostáváme se potom dál s jazykem, s výběrem jazyku. Tady opravdu ta čínština je tam, samozřejmě tam i čeština, ale to, že to je z Číny, je tam docela i znát v tom, jak je to naprogramované. Nějaké prostě základní chování, menu, který je dole, což je pro mě, pro milovníka Linuxu, takový nepřekvapivý, ale nemůžu se na to moc zvyknout. Radši mám menu nahoru, jak od telefonu, od všech tabletů, radši ze zhora dolů, než ze spoda. A pak tady samozřejmě máme všechny ty funkce, pokud známe Androida, známe tablet, tak víme, že máme plnohodnotný počítač, můžeme hrát hry, psát dokumenty, Word, Excel a tak dále. Tak dostáváme se k tomu, proč tady jsme, proč se díváme na to video, a to je ten mini počítač. Takže klavičku opět potřebovat nebudeme a můžeme se podívat právě tady na ten Tronsmart T428, který je v té cenové kategorii mini počítačů ten nejdražší, ale 2500 je finále za 4-jádrový počítač, 2 GB RAMka, 8 a až podpora SD karet do 32 GB. Takže hned se můžeme podívat na tu SD kartu. Takže vidíme tadyhle ten vstup na tu SD kartu a to je takový první moment, na který člověk narazí. Může to být samozřejmě i záměr výrobce, ale pro mě je to docela nepříjemná věc, vzhledem k tomu, že se snažím tuto kartu zastrčit správně, že ano, takže tak, jak má patřit. A ještě jsem se netrefil, takže na poštutý, teď jsem ve správné poloze, snažím se zatlačit prstem a to je ono, to je to, co mi vadí, že nemohu to zacvaknout prstem, že si musím pomoct něčím jiným. Takže jsem si tady připravil pro srovnání velikosti lžičku, a abych ukázal na červené lžičce, jak velký je tenhle ten mini počítač, a ještě pro další srovnání Samsung Galaxy S2 pokládám pro tu velikost, takže vidíme, že 10 cm je opravdu 10 cm. Tak teď ta lžička tady je právě kvůli toho, abych nejenom porovnal velikost, ale bych mohl zatlačit tuhle tu microSD kartu. Cvaklo, tak jak to známe, microSD karta tam je tam teďka 32 GB navíc. Na tom horním, na té horní straně jsme si mohli všimnout tohoto tlačítka, to je tlačítko Reset, a to je to ocení hodně milovníci flashování, to znamená, že custom ROMu a tak dále, protože to je to tlačítko, které mě zrovna umožňuje to, že mi přejde ta flashka do fáze loaderu, loaderu, to znamená, že můžu naloadovat si vlastní custom ROM. Takže z druhé strany čisto nic, ze zhora nic, a dostáváme se na druhou spodní část, kde ta tečka tady uprostřed, to je červená ledka, která signalizuje, že se přístroj napájí. Napájení automaticky znamená zapnutí. To znamená, že zapnutí se u tohoto přístroje děje tím, že ho zapojíme micro USB například do počítače, nebo na dataprojektor, nebo do televize, a počítač automaticky začne startovat. Máme tady velké USB a tohleto vypadá, že tady mám jenom jedno napájím, jedno mám vyblokovaný, nemusím se vůbec bát, protože tadyhle ten USB hubbing je úplně v pohodě, to znamená, že dá se prostě koupit jedna ku čtyřem, jedna ku dvěma, můžu se napojit cokoliv, co budu potřebovat. Takže vše máme, nemáme, otvíráme tu naši flešku, mikropočítač, poslední pozlacený kontakt, zasouvám do televize a ze druhé strany napájím a počítač začíná fungovat, což
Samozřejmě pokud je to z boku, tak přenášení těch sil bude trošku jiné, než pokud by to mělo takhle trčet té televizi. To přece jenom není to nejlehčí, když to má méně než 60 gramů. Proto je tady ta redukce, která umožnila, ale opravdu tyhle ty kontakty, pokud není zlato na zlato, tak to nepředvádí to, co předvádět má. To znamená, že když my se podíváme na to, co tady máme před sebou, tak máme něco, co se deklaruje jako špička v poměru velikost výkon, čtyřjádrový ROG chip, Cortex A9, taktovaný na 1.8 až 40 giga dohromady. S tím jsme si řekli, že obrovský problém je opravdu těch 512, když zrovna v tomto mým kousku je takhle nešťastně rozdělených. Pak, co se potřebuje podívat dál, je ta základní činnost, ta základní funkce, a to je to, že pokud budeme chtít najet, začít pracovat, tak určitě budeme potřebovat za začátku nějakou jednoduchou myšku, která je v této konfiguraci opravdu spolehlivá. Zapojíme bezáru do USB a už můžeme pracovat. To znamená, že k té základní práci nám nebude stačit pouze ten mikro počítač, budu muset mít tu minimálně tu myšku. Pokud máte k dispozici nějakou jinou na technologii wireless, například na Bluetooth, tak můžete používat to spojení, to spárování bude bez problémů, ale myslete na to, že všude kolem nás jsou 2,4 GHz, 5 GHz, že jsou všude kolem nás různé signály, že dříve nebo později dojde k tomu, že ta Bluetooth myš prostě zamrzne. A pak to přestane reagovat. To znamená, že kabel versus Bluetooth myš, tady je taková zkušenost. Pokud se rozhodnete už pro sofistikovanější řešení a dáte Wi-Fi přijímač, tak se to může taky stát tady v tuto chvíli to, že to zamrzat nebude, ale bude problém s příjmem Wi-Fi signálu, takže musíte být hodně blízko zdroje. Není to notebook, nemá to někde zaintegrovanou anténu pořádnou, aby to opravdu přijímalo Wi-Fi. Pokud chcete pracovat, to znamená, že máme teď nějakou investici 2.4, chceme počítač, chceme lepší domácí kino, neobejdeme se bez nějakého sofistikovaného řešení, kterým může být tato klávesnice s touchpadem, a je to plnohodnotná. To, co potřebujete určitě vědět, první, než byste si pouštěli do investice 900 korun touto klávesnicí, která má tadyhle přijímač, tak je to, že ten Jelly Bean, ať si nainstalujete třeba SwiftKey nebo cokoliv, tak je tam obrovský problém, že pro něj klávesnice prostě není QWERTY, QWERTZ, není QWERTZ, není tam to Z, ale je to QWERTY, to znamená, že nechová se jako česká, není tam diakritika, je to prostě klasická americká klávesnice QWERTY. Takže tohleto je závěrem k představení čtyřjádrového počítače. Řekli jsme si všechny ty důležité věci, nějaký první dojmy, jak by to mělo fungovat, co k tomu určitě budu minimálně z začátku potřebovat. Hodně zajímavý a překvapivý pro mě bylo, že jsem se ho snažil smažit po té, co jsem ho rootnul a pak jsem ho přeflešoval a jel jsem paralelně několik věcí, jako to je třeba stahování, aktualizování a s Titanem backup, přehrávání z telefonu, všechny věci z cloudových řešení a přitom si ještě hraní nějakých věcí, tak se vůbec nezahříval. Opravdu ta teplota nebyla výrazná, není to teplota, která něco, co by říkal, prostě to se přehřívá, to za chvíličku schoří a nebude to fungovat. Takže tolik závěrem k rozbalení, nějakým základním informacím, zkušenostem z této amatérské recenze. Samozřejmě, že je tady ta tepelná ochrana pro vypnutí, tu softwarové vypnutí, to reset tlačítko, které jsme si ukazovali. A tohle to by bylo v tuto chvíli by to bylo v tomto produktu všechno a já určitě se uvidíme u další video recenze, kdy to zapojím do chytré televize a předvedu, jak to funguje a udělám nějaký benchmark testy.